je, to bylo ono, pojď. Super, super. Pojď, překříž to. Tak, a hlavně tu nohu, jo, nezapomeň na tu nohu. Pěkně. Pěkně, Maťas. Pěkně, Horveč. Pojď, teď už to nepouští, pojď. Pěkně, držíš. Super. Makej, makej. Hej, pěkně, pěkně makáš, pojď, máš ještě sílu, pojď. Super dáváš, super. Pěkně. Ha ha ha! Oh.